Megatrefa, hra od Fortuny, aktuálně o jackpot ve výši 1,25 milionu korun. Musíte trefit 6 přesných výsledků. Z víkendu poradí vám Jarda Drobný. Jardo, jak dobře tipuješ? Špatně. Špatně. Takže zkuste možná opačně, než vám to teď poradí Jarda. Olomouc, Jablonec. 3-2. 3-2. Zlín, Bohemka. 2-0. 2-0. Plzeň, České Budějovice, to mě zajímá. 0-1. Jo, že vyhráte v Plzni. No, já tomu věřím. S čistým kontem. Tak na to jsem zvědav. Karviná, Příbram, záchranářský souboj. 2-0. Teplice, Slovácko. 2-1. A Bombónek na závěr, Slavia, Sparta. 0-1. 0-1, to jsou tipy Jardy Drobného, držíme palce.